prosila pana magistra Miroslava Otázka, PhD, jestli by byl tak laskav a přednesl svůj příspěvek. Já sama jsem si o něm našla, že sice jeho domovskou opravy, domovským ústavem je Fakulta elektrotechniky a komunikačních technologií, spolupracuje s Filozofickou fakultou Masarykovy univerzity a dozvíme se něco o traumatu Freud, dozvíme se něco, jdeme stále hlouběji a hlouběji, v tom smyslu, že nikoliv jenom druhá světová válka, nikoliv jenom první světová válka, ale vlastně až k Freudovi. V tomto případě k Freudovi jako postavě románu britského prozaika D.M. Thomase, The White Hotel, který vyšel v roce 1981. Ale o tom všem už, pokud zachránil své materiály, bude mluvit pan magistr Miroslav Otázek. Děkuji za slovo. Pokud se mi podařilo zachránit, že by se nepodařilo, byl by to průšvih, protože jsem to samozřejmě dopisoval úplně včera. Nemluvě o tom, že jsem dneska vstával ve tři, když se synem, vidíš, té spánkové deprivace, kdyby asi znemožnila to tady z patra nějakým způsobem přednést. Jenom samozřejmě v tom názvu toho článku je, se zmíněn Sigmund Freud jako postava Thomasova románu. A na druhou stranu samozřejmě, pokud si můžu dovolit jít hlouběji, tak samozřejmě je mi v podstatě jenom jakýmsi nástrojem pro to, abych se podíval, že samozřejmě většina z vás asi knihu nezná a podíval se na to, jak vlastně funguje psychoanalýza v tom prostoru, kterým se tady zabýváme, to znamená prostor traumatu dětského nebo dospělé. Takže nebudu samozřejmě nějak rekapitulovat děj, protože to bylo zbytečné. Takže musím se představit tu knihu jako jistou modelaci celého mnohovrstevného pole obecných otázek, že se před námi objeví právě v souvislosti s traumatickým prožitkem, ať dětským nebo jiným. Totiž o otázku po možnostech a omezeních jeho jazykového zpracování. Tady to, co máme v názvu té naší, toho našeho kolegy, to má otázku po možnostech, respektive možná spíš na možnost té reprezentace po úloze, kterou pacienti, ale i moderní kultura přisuzují psychoanalýze jako víceméně účinnému nebo omezenému interpretačnímu nástroji, který jakýmsi způsobem vykládá vznik, působení a léčbu důsledku traumatu a také otázku násilí, nejen jeho osobní nebo interpersonální dimenzi, ale také násilí v jeho kulturně, sociálně legitimní, legitimizované podobě. Což sebou samozřejmě nese i implicitní kritiku modernismu, stejně jako problematiku viny osobní a sociální, a v poslední řadě všemi těmito problematickými místy podle mě prochází otázka po statusu, možnostech a násilí interpretace. Tomu nevíme, jestli to. Pro nedostatek lepšího termínu jsem zmínil, že Thomasova kniha je modelem jisté obecnější mnohovrstevné konfigurace. Takže jak tenhle model podle mě, respektive v té knize, vlastně funguje? Z jakých součástí se jeho románová podoba skládá? V prologu Bílého domu objevíme pouze několik smyšlených a fikčních dopisů mezi Sigmundem Freudem, Šándorem Ferencim, Mohamce za výslovnost, a Hansem Sachsem. Jakkoliv je obsah dopisů smyšlený, zabývá se událostmi, o něž nám historie tvrdí, že se skutečně staly. Problematické okolnosti vztahu Junga a Freuda odkazuje se zde na existující texty, třeba na Freudův mimo princip vlasti. Samozřejmě předstírají, že je napsali historicky doložené osoby. Zároveň však Freudovy dopisy doprovází zásilku textů, napsaných jednou z jeho pacientek. U níž se pokouší o léčbu neurózy a doprovodných historických projevů. Tyto texty nám zápětí kniha také nabídne. Co je důležité, je, že samozřejmě tím expoze v těch dopisech je čtenář tím způsobem na jejich četbu připraven.
Mohli bychom říct, že jsou již ve zmiňovaných dopisech nějakým způsobem žánrově zařazeny. To znamená, jedná se o jakési halucinace, sny, fantasmata, neurotické pacientky s explicitním sexuálním obsahem, nesoucí možná v sobě interpretací odhalitelnou původní traumatickou, traumatizující událost. Kdyby byl konkrétnější, v části nazvané Donžovany máme před sebou báseň, která mimo jiné vyšla i samostatně, jako samostatně stojící text. Donžovany proto, neboť je celá vepsána do části partitury právě této Mozartovy opery. Část knih nazvaná Kastajnský deník pak přináší prozaické vypsání vlastně stejných událostí. V obou verzích se vedle sebe vyskytují výjevy explicitně sexuální spolu s výjevy násilné smrti, podávané však v básnické verzi prostřednictvím metaforických obrazů, je tu co v verzi prozaické popisované s chladnou objektivností a nezúčastněností. Lidé tam umírají při požáru hotelu, při potopení lodě, při pádu laviny, při pádu lanovky a podobného zmnožení, jako v případě těch smrtí, se dočkáváme i při popisech sexuálních aktů, které se také za sebou jakýmsi způsobem téměř mechanickým vrší. Tyto texty jako součást té terapie se psala Anna G., což je pseudonym, kterého se v další části románu, která na sebe bere podobu freudovské případové studie, dostává Lize Erdmanové. Tato případová studie popisuje léčbu, která se započala v roku 1919, mluvím samozřejmě o textu románu. Sledujeme ji z Freudova pohledu až do okamžiku, kdy prohlašuje Annu Lízu za vyléčenou. Pro některé čtenáře se bude tato změna žánru může nést i nutnost zpětně přehodnotit předcházející Lizyny texty. Proč to tak je? Odpověď se pokusím naznačit citátem z Freudových přednášek z úvodu do psychoanalýzy, kde říká, když nám nemocný ve svých sděleních podává onen materiál, který nám odhaluje v pozadí symptomů situace, představující splnění přání a napodobující dětské prožitky, jsme zpočátku všem na pochybách, jde-li o skutečnost nebo o fantazii. Pro náš návrh, abychom fantazii a skutečnost postavili na roveň a zprvu se nestarali o to, zda dětské prožitky, které máme objasnit, jsou jedním či druhým, nemá dlouhou dobu žádné porozumění. Ale přesto je toto zřejmě jediný správný postoj k těmto duševním produktům. I v nich je něco svým způsobem skutečné. Zůstává fakt, že si nemocný takové fantazie vytvořil a tento fakt má pro jeho neurologu význam sotva menší, než kdyby byl obsah těchto fantazí skutečně prožil. A ještě jeden citát, tentokrát ze zlomku analýzy případu hysterie. V průběhu léčení nemocný postupně doplňuje, co zatajil nebo co ho má. Napadlo, ačkoliv to vždy věděl. Vzpomínkové klamy se projevují jako neudržitelné a mezery ve vzpomínkách jsou vyplňovány. Prvé koncem léčení je možné přehlédnout soustavný, srozumitelný a úplný chorobopis. Jestliže je praktickým cílem léčby odstranit možné symptomy a nahradit je vědomými myšlenkami, pak zde jako další teoretický cíl stanovit úkol vyléčit všechny závady paměti nemocné. Konec citátu. Objevují se podle mě dva problémy, které později v románu se hrají důležitou roli. Především je to otázka po statusu takto vzniklé Geschichte, nebo Krankengeschichte. To znamená kauzálně propojených dějů, na jejich počátku psychoanalýza odhaluje nebo odhalit chce původní traumatizující událost. Je-li její materiál provizorní realita fantasmatu a často je blíže neurčené vzpomínky, ví zase například později v románu dopise Freudovi přiznává, že některé věci zamlčela a jiné jsou výsledkem až zpětného vytváření falešných vzpomínek, které se prostě zásadně týkají především vzpomínky na takzvanou primární scénu traumatu. A je jedno, jaký je další osud tohoto konceptu v dějinách psychoanalýzy. Klasické psychoanalýze a stejně tak i v našem románu týhne analytik, interpret, k tomu promítat zlomky příběhu, kterému analyzovaný předkládá na dopředu připravená schémata, která jsou zároveň schématy vysvětlující. Oidipův nebo Cassandrin komplex, otec, matka, rodina. Vypůjčíme-li si je terminologii Dominika Lacapry, dochází při tomto postupu k projekci traumatu historického, to, které jen už byl to jen už byl
ten subjekt traumatu skutečně účasten. A půjde-li z traumatu strukturního či obecného. To jsou historicky konkrétní traumata pacientů kategorizována, analyzována prostředky traumatu strukturního a dochází tak mimo jiné k zpětné legitimizaci strukturního traumatu. Jehož v uvozovkách dějinný rozměr ve smyslu původního, konkrétního, primárního traumatu je přinejmenším nejistý a tuto zpětnou legitimizaci proto zřejmě vyžaduje. Pouštíme tak v tom smyslu sféru příběhu, historie, historky, jakožto diskurzu opírajícího se po určitou minulou referenci a ocitáme se na půdě historie v důsledku nereferenční. To si všimli i jiní badatelé, když se zabývali Freudovým mužišem a monoteismem, kde je ta historie, kterou Freud překládá, je podobně nereferenční. Snad neprozradím příliš, když již nyní uvedu, že Tomasův román jde do extrému v tom, že umístí původní traumatizující událost, tedy událost odpovědnou za tělesnou bolest, mezi Erdmanové do budoucnosti a nikoli do minulosti, tedy do historie. Není to ale jen samotná interpretační metoda psychoanalýzy, která je bílá modelu implicitně podrobená kritice, ale stejně tak samotný žánr Krankenhausenových nebo případových studií. V této spojitosti je totiž v opačné podobě vystupuje otázka po vztahu traumatu strukturního a historického. Konkrétní pacientů v případu slouží jako materiál k nalezení obecných psychických zákonů. Linda Hašnová, všim, že členka centra právních a terminálních studií, které tohle setkání spolupořádá, poznamenává. Jejich primární charakter míní tím, samozřejmě ty případové studie, je soukromý. Jedná se o konkrétní pacientní případ, ale význam má být univerzální či obecný. A může být tudíž publikován jako vědecký dokument. Proto také nalézáme v případových studiích vlastně hned dva příběhy. Příběh analýzy a příběh nemoci je jejich vztah. Všem ze strukturního pohledu není hierarchický. Příběh pacienta není obsahem či předmětem příběhu analýzy, ale měl by jej a jeho postupy modifikovat. To všem ty metody postupně byly petrifikovány. Tato podoba hermeneutického kruhu zůstává však pouhým ideálem. Přinejmenším proto, neboť pokud by v skutku měl tento způsob interpretace fungovat, nebylo by jej možné zastavit. Nikdy by nebylo zřejmě možné prohlásit příběh za uzavřený, pacienta za vyléčeného. Zmíněná podoba hermeneutického kruhu, jakkoliv lákavá, může připadat je nemožná ještě z dalšího důvodu. Autory publikovaných případových studií jsou psychoanalytikové, v případě Anny G. literární postava Sigmunda Freuda. Mandát k tomu, aby se psychoanalytik stal autorem pacientova příběhu, a uvědomme si, že se tady nejedná o nic jiného, autorem a hlavním protagonistou příběhu analýzy, že si z podstaty věci dostává samozřejmě od pacienta, takhle mandát. Pacientova důvěra, která na sebe bere podobu přenosu a která je předpokladem úspěšné léčby. Dějiny sexuální fantazie se například točí kolem Freudova syna. Tak činí z případu analýzy ve skutečnosti příběh nadřazení. Jestli to už nefunguje v režimu vyprávění, reprezentace, sdělování, deskripce. Nejedná se o mimezi. Ale pacient svým mandátem deleguje analytiků v jazyka performativ. Analytik dostává právo vyprávět pacientů životní příběh a jeho přijetím se pacient zároveň vyléčí. Někdo cyničtější než já by mohl říci, že tu narážíme na profání podobu biblického věř a víra tvátě uzdraví. Snad já tento cynismus jistým způsobem na místě, při nejmenším v kontextu Tomasova románu, v němž Lisa několikrát potkává příklad Sergeje Konstantinoviče Pankejeva, což je známý Wolfman, jeden z nejznámějších Freudových případů studií, a o něm potom Freudovi například píše toto. Jeho příběh mi léta pronásledoval. A to v jistém smyslu kristovská podoba, postava naší doby. Prostě to v angličtině. His story haunted me for years, kind of Christ figure for our age. A v očekávané odpovědi na tento dopis Freudovi
které se prodlužuje nebo projde nemocným, nabývá Freud v různých představách a snech děsivé podoby, téměř jeho starozákonního proroka. A ona se pro sebe říká, smrtelně ho urazil, zuřil, zasloužila si jeho hněv, její dušnost se vrátila, trpěla nočními úrazy. Nechávám. A jak utíkala o život, věděla, že si to zaslouží kvůli svému dopisu Freudovi. Tyhle citáty už jsou z další části knihy nazvané House Resort. Třeba něco jako lázeňský pobyt. Ten popisuje období v Lízině životě, kdy ukončila terapii a pokrývá zhruba období 30. let 20. století. Nejvýznamnější jsou v této pasáži úpravy a doplnění, kterými Líza podrobuje svůj příběh, jak jej známe z části předchozí, v té části, která na sebe bere podobu případové studie. Ještě předtím, než se na ty nejzávažnější podívám zblízka, je krátký komentář ke dvěma dobovým aspektům. Prvním je postavení lidského těla, tím nemyslím jedince nebo subjekt, ale skutečně člověka jako tělo v modernismu, v moderní době, od počátku, dejme tomu poloviny 19. století. Asi nejzávažnějším poznatkem v této souvislosti je, že průmysl a sociálno si najednou činí nárok na lidské tělo, které se stává jen doprovodným faktorem v rozmáhající se strojové výrobě, je ovlivňován a formován neustálým technologickým pokrokem. Co tím myslím? Už v roce 1866 se v British Medical Journal objevil článek Johna Erika Eriksena, který mluví o takzvané railway spine, což jsou neurotické problémy spojené s traumatickou událostí havárie vlaku, které ovšem nemají žádné fyziologické příčiny. Mimo jiné Freud později mimo princip slasti tohle navazuje, respektive aspoň to zmiňuje, to, co on tam nazývá traumatickou neurózou. Říká, že to samé objevil u vojáků přicházejících ze zákupu z první světové války. Ale ten vztah k technologii, to znamená, že technologie vlastně, jsou to samozřejmě vlaky, působí trauma už tím, že nějakým způsobem ty lidé nejsou připraveni, nejsou si adekvátně adaptováni na tu technologii. Podívu Freud říká o vlacích i něco jiného, jinak samozřejmě v tom románu ty vlaky hrají prostě podstatnou roli, že vlaky podle Freuda jsou nástrojem, který je schopný u žen vyvolat erotické vzrušení, že přinejmenším ambivalentní postavení vlaku v té představivosti psychoanalytické. A samozřejmě tohle spojení technologie nové doby a že působí nějakým způsobem, že se traumatizuje člověka, to tělo, to je samozřejmě na sklonku 19. století na každodenní pořádku. Krafting by byl asi celkově dobrý příklad. Takže už ani na 5 minut. V souvislosti s tím, že technologie si uzurpuje to tělo, které se nemůže bránit, se velmi traumatizuje, se objevuje samozřejmě otázka, jestli není toho člověka možné řídit i po té stránce sociální, no a nejen ho zařadit do nějakých výrobních vztahů, ale i do těch sociálních. Asi není náhodou, že první teorie o eugenice jsou objevujeme právě v druhé polovině 19. století. Už jsem zmiňoval, že ten lázeňský pobyt, ta část té knihy, jakým způsobem posouvá, respektive kritizuje to, k čemu dospěl ten Freud. V souvislosti s tím, co jsem řekl, asi nejzávažnější v tom, že při zpětném pohledu Liza Erdmannová nespatřuje své trauma ani v tom, že byla přinucena nějakými dělníky v docích městských felacích.
ale spíše to, že ji nazvali židovkou. A ona od té doby pro sebe je ona pohledá jako trauma, jako sociální trauma, protože najednou zjistí, že aniž by něco udělala bez činu, má vinu, nese vinu, je ve vině. A nemůže s tím nic dělat, protože žádné vykoupení není. A není to ani diskurs. Prostě to neokomentuje člověk, to nezinterpretuje. Prostě to tělo je postaveno do situace, se kterým se není schopno vyrovnat. Protože rozumově to nejde, to znamená, reaguje tím, že reaguje neuroticky samozřejmě. Bylo by do těch úvah možné asi zahrnout i člověka, který už tady zasněl, Waltera Benjamina a jeho enigmatický text ke kritice násilí, ať už samostatně, nebo samozřejmě v interpretaci Jacquesa Derridy, který se ptá, jaksi náznakem netušil už Benjamin, co si o možnostech konečného řešení. A si váhavě naznačuje, že možná ano. Poslední věc, předposlední část, lůžkový vagón, 40. léta, Němci jsou v Kyjevě, je tam i Líza. Opět se změní způsob podání, opět se změní diskurs. A jsem se ztratil v tom zkracování. Poslední věc, která je důležitá, je, že Tomáš použil při popisu vyvraždění kyjevských židů. Text Anatolie Kuzněcova Babí jar, což mu spousta kritiků vytýkala a sklidil za to, že vlastně vydrancoval, znásilnil možná Kuzněcova, nebo tu jeho knihu. Ale těhle kritikové se zřejmě, možná ani Kuzněcov si neuvědomili, něco, co zase na co poukazuje Linda Hačnová, když Kuzněcov nezohledňuje diskurzivní nebo výpovědní kontext svědectví Dyni Proničevy, což je přeživstčí tohle masakru. Ten kontext je samozřejmě ukrajinský tribunál s vojenským zločinci z roku 1946. Ani fakt, že jako muž přepsal její ženskou zkušenost, nebo fakt, že její vyprávění, které se opírá o její paměť, když představuje odstup od všeho, co by nějak připomínalo její skutečnou minulou zkušenost. Tato skutečnost vystupuje do popředí právě tehdy, kdy si ji vypůjčuje Tomáš a staví je oproti freudovskému diskurzu, který tak přepisuje a překrývá ženský subjekt, stejně jako s líznými básnickými fantaziemi o sexu a smrti. A Tomáš je na tomhle místě možná plagiátorem, ale pouze proto, aby zvýraznil násilí, které je vlastní narrativnímu diskurzu. V jistém smyslu Tomáš zneužívá freudovské případové studie a Kuzněcův román stejným způsobem, jímž Kuzněcov zneužívá příběh Dyni Proničevy. Tomáš nevyužívá Kuzněcovův text, aby podpořil autenticitu svého vlastního příběhu o Líze. Spíše zpochybňuje relevantnost a poukazuje na hranice každé narrativní konstrukce nejen spojené s traumatickou událostí, ale konstrukce lidské identity vůbec. Bych citoval teď už naposledy a poslední věc Linu Hačnovou. Líziny sebeidentifikace a její konečný osud nás učí, že ženy, stejně jako muži, nejsou autonomními, soudržnými subjekty mimo diktát společnosti a historie. Stejně jako Tomášův román a možná román obecně dále zpochybňují finalitu našich humanistických narrativů, jak fikčních, tak historických. Takže děkuji za pozornost, omlouvám se, že se mi to vzhledem traumatizující zkušenosti tady těch 5 minut a jak to si rozpadlo, možná to nikdy nedrželo pohromadě, podobně jako pro některé čtenáře nedrželo pohromadě ten Tomášův román. Takže je skutečně fragmentární. Jestli to skutečně odpovídá té struktuře traumatu, to znamená, že není narrativizovatelná nebo ne, je jasné, otázka zřejmě už do diskuze.
Já vám děkuji.